Strana 51, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu pomocí soustavy rovnic. Hmm, tak, to jsem zda to zvládneme. Eva si koupila dvě čelenky za 60 korun. Jana si koupila jednu stejnou čelenku jako Eva a dvě spony zaplatila celkem 70 korun. Kolik korun stála jedna čelenka a kolik korun stála spona? Tak, tohle je vlastně taková detektivka. A tu začneme řešit tím, že to přečteme ještě jednou a budeme sestavovat ty rovnice. Takže nejdřív tady byla nějaká ta Eva. Tak, co udělala? Koupila dvě čelenky. Takže to je jedna neznámá. Dvakrát x za rovná se 60. Dvě čelenky za 60 korun. Potom je tady ještě Jana si koupila jednu stejnou čelenku. Takže když stejnou, bude to stejná neznámá. Čelenky tady jsou x, takže x jako Eva a plus dvě spony. Takže to je druhé zboží. Dvakrát y. Pozor, ještě tady máme další zaplatila rovná se celkem 70 korun, rovná se 70. Kolik korun stála jedna členka? takže x rovná se A kolik korun stála spona? Jedna, ne dvě. y rovná se tak jdeme na to, kde je jenom jedna neznámá. Tady v té rovnici. 2 krát x, x rovná se 60, čili dvě čelenky stojí 60 korun, jedna čelenka, samozřejmě, že to rozdělíme dvěma, 60 děleno dvěma, x se rovná 30. Takže už vím, že čelenka stojí 30 korun. No a to použiju v té druhé rovnici za x, dosadím 30 plus 2 krát y rovná se 70. Takže ta jedna čelenka a dvě spony stojí dohromady 70 korun. Mě zajímají v tuto chvíli jenom ty dvě spony. Takže od té celkové ceny odečtu tu čelenku a mám, že dvě spony stojí 40 korun. Ale já nechci dvě spony, ale jednu sponu. Takže když dvě spony stojí 40, takže jedna spona stojí 40 děleno dvěma. Y rovná se 20. Tak, mám to? Já si myslím, že ano. Takže členka 30, spona 20. Tak tady je to trošku jinak zaznamenané. Rovnice jsou stejné, výpočty také. No. Možná, že asi nejobtížnější je sestavit z, té, z toho zadání slovní úlohy ty rovnice. Potom už se to dopočítá, no ale když se to řeší opravdu jako detektivka, takhle slovo od slova a zaznamenává se to matematicky, tak to jde. Tohle už je matematika, co?